Ahoj, vítejte u mýho dnešního videa o MacBooku. A tohle konkrétní video bude o MacBooku Pro. Já jsem si koupila MacBook Pro v roce 2019, čili minulý rok, když jsem pracovala v právní kanceláři celý léto a vydělala jsem si nějaký peníze, tak jsem řekla rodičům, jestli by mi nepřispěli ještě malinko víc, abych si mohla koupit nějaký fakt hustý MacBook. A oni říkali, že teda jo, že mi něco málo přispějou a koupila jsem si MacBook Pro 2019 v paměti 512 GB a byl to můj první MacBook Pro, byla jsem z něj hodně nadšená, koupila jsem si ho i s touchbarem, mělo to, že jo, to USB-C, na který jsem vůbec nebyla zvyklá, takže jsem si k tomu musela koupit nějaký doplňky, který vám ještě ukážu. No, ale ten MacBook se docela rychle rozbil, přestal fungovat trackpad, začal se sekat, pak se seknul tak, že už mi nešli ani otevřít předvolby systému, takže to bylo docela blbý, ale naštěstí jsem ten MacBook, jako všechny své MacBooky, který jsem si kdy koupila u iWant, který mají docela dobrou záruku, i když to kupujete na firmu, tak máte záruku 2 roky, což je fajn. Mně už se teda začalo sekat během prvního roku, takže jsem to úplně nemusela moc řešit, tuto záruční dobu. Nicméně iWant se o mě docela dobře postaral, já jsem to přinesla v začátku léta, ne, v květnu. V květnu jsem ten MacBook z toho roku 2019 přinesla do iWantu, tam mi řekli, že nemají servisního technika, takže to mám přinést do Smarty Store v Politických vězňů 13, myslím, že. Tak tam jsem to odnesla, byl tam docela fajn servisní technik, který přijal ode mě tu reklamaci s tím, že si napsal, že jakoby nefunguje trackpad a nefunguje klávesnice, což nebyla úplně pravda, mě to neskrolovalo a zasekávalo se to, protože to vyhledávalo externí klávesnici. Což bylo fakt divný, protože já jsem k tomu nikdy externí klávesnici nepřipojovala, takže zřejmě nějaká systémová chyba nebo já nevím. Každopádně, co udělali bylo, že vyměnili trackpad. Ta chyba se opakovala, takže jsem tam byla za měsíc znova, že to zase neskroluje, že se to zase seká. Takže zase vyměnili trackpad, protože jak jinak to vyřešit, že jo? Takže vyměnili trackpad, zase se to sekalo, plus přestalo fungovat Safari, takže jsem si vlastně, když jsem do Safari zadala nějakou webovku, tak se nenačetla, takže jsem musela začít používat Google Chrome, což je v pohodě, ale prostě chtěla jsem, aby to opravili. Takže řekli, že to bude asi mezipaměť, že musí restartovat mezipaměť a nějaký spouštěč a nevím co všechno. Takže to udělali, zase to nefungovalo samozřejmě, že jo. Takže jsem tam zase šla a když už jsem tam byla asi po pátý s tím, že všechny ty problémy se dál opakujou, zase to neskroluje, zase se to seká, když to otevřu, tak se nemůžu přihlásit. Takže jsem se rozhodla, že už s tím notebookem nechci mít nic společného a řekla jsem, že ho chci vrátit. A oni řekli, že teda fajn, že si ho vezmou do nějakého vracecího řízení, že to teda asi bude možný, když je to takhle v háji ten notebook, když prostě jsem tam fakt pořád jsem jim psala maily, proč to nefunguje, pořád jsem prostě to musela řešit, vždycky po práci prostě do Smarty Store, odevzat notebook na reklamaci, vyzvednout reklamace, zjistit, že nefunguje, zase hrát do reklamace, zase ho vyzvednout. A celý léto jsem vlastně strávila ve Smarty, takže tím to je zdravím. Bylo to fakt super léto. Nicméně na konci léta už jsem to začala brát docela vážně, protože jsem potřebovala vody do Německa a potřebovala jsem funkční notebook, který, že jo, celý léto jsem ho sice moc nepotřebovala, protože jsem chodila do práce, tam jsem měla počítač, takže mi to bylo docela jedno, že jsem se prostě občas nemohla dívat na seriály na svém notebooku. Zároveň jsem neměla úplně vybraný nový notebook, který bych si za ty peníze koupila, protože prostě se nevyznám ve Windowsech, vždycky jsem měla jenom MacBooky, takže fakt nevím, co je na trhu ve Windows a tak mi doporučili, abych si prostě koupila ten nový MacBook z roku 2020 ve stejné konfiguraci, ve stejné paměti, ale prostě nějaký notebook, co by jakoby fungoval a ten 2020 mi říkali, že bude lepší, rychlejší a tak jsem si říkala fajn. Původní notebook, MacBook stál 57 tisíc, ten novej z roku 2020 stál asi 60, takže jsem doplatila 2590 korun. A dostala jsem nový noťas, což bylo docela fajn. Zatím funguje, mám ho měsíc a půl. Vypadá takhle. Čili úplně stejně, je taky ve vesmírně šedý jako ten, co jsem si koupila původně. Akorát má tady dva USB-C konektory a na druhé straně taky dva USB-C konektory. To ten první původní z toho roku 2019 myslím, že neměl. Měl jenom dva na jedné straně a na té druhé straně jenom tenhle ten, tuhletu zdířku na sluchátky, kterou jsem vlastně nikdy nepoužívala, protože jsem měla Beatsy Bluetoothový, který se taky rozbily, takže už je nemám, rozpadly se totálně,
ale předtím jsem ještě nechala opravit, protože nehrálo jedno sluchátko, takže jsem je opravila a teďka to druhý sluchátko už se prostě rozlepilo a je to mrtvý, takže už jsem se na to vykašlala, už to tam prostě nebudu investovat. Ale zpátky k MacBookům. Takže tohle ten z toho roku 2020 MacBook s touchbarem, když ho otevřete, tak se vám otevře ta vaše jakoby stránka, tady se přihlásíte použitím Touch ID anebo heslem, takže já tady takhle v růžku přiložím prst, otevře se mi to. Tady jsem se dívala na to, jak vlastně ten MacBook by měl být, protože jsem si o něm vůbec nic nečetla. Prostě jsem jenom řekla, že ten z roku 2019 vyměním za ten z roku 2020 a teď teprve zjišťuju, jaký má všechny super prostě věci. Ten touch bar používám, ale myslím si, že bych ho ani nepotřebovala, protože jestli si ten zvuk nastavím na touch baru, anebo jestli si ho nastavím prostě klávesnicí, je mi asi docela jedno. Já jsem dřív měla, že ten MacBook Air, kde vlastně to bylo jenom přes ty klávesnice, přes ty tlačítka a fungovalo to v pohodě. Takže tady je jenom jedna novinka, že se takhle nastavuje vlastně jas a zvuk a všechny tyhle ty věci přes ten touch bar. Tady mám Siri, tu jsem si neskonfigurovala, takže tam mi nefunguje, ale já ji ani na MacBooku nepoužívám, takže jsem ráda, že tam není. Že jak když na to omylem kliknu, tak se prostě nespustí nic, protože dřív, když jsem si chtěla nastavit zvuk, tak jsem občas omylem klikla na tu Siri, anebo na tady ten Backspace, tak jsem taky omylem zaváděla tu Siri a prostě začalo to na mě mluvit a nevím, už to nechci, už si ji nebudu skonfigurovávat, nechám to takhle. Tady vlastně máte nějaké nastavení a tak. Fajn na tom je, že je podsvícená klávesnice, což jo, MacBooky prostě mají. Já jsem tady byla s mámou, když byla ta karanténa, asi týden a ona měla pracovní notebook. Normálně používá ten můj MacBook Air, ale vzala si notebook z práce, nějaký Windows a já jsem prostě zasla a už jsem si chtěla dělat nějaký úkoly v posteli, jen takový jako ve tmě. A ona ať rozsvítím, protože ona nemá podsvícenou klávesnici a nevidí na klávesnici. Má to krásný design, většinu věcí na tom ani nemám ještě nastavené, jakmile jsem si ho koupila, tak hned začala škola. Takže jsem na něm začala dělat hodně jakoby tu online výuku a tak. A jsem vlastně převážně na internetu, anebo v nějakých Wordech, Excelech a tak. Což byl i důvod, proč jsem musela upgradeovat z toho MacBooku Air, který jsem si koupila ještě, když jsem byla na Gimplu před, já nevím, 5 lety. Tak byl vlastně ten, že už měl hodně zastaralý operační systém a nemohla jsem se na něj dát Word a tak. Prostě už byl starý a neměl žádnou paměť taky, takže to byla další věc. Možná i proto jsem si koupila ten MacBook v této konfiguraci s těma 512 GB, protože mě děsilo to, že ten můj minulý MacBook Air vlastně měl hodně malou paměť. Je tady ještě takováhle věc, zpráva o soukromí, nevím, jestli to vidíte. Každopádně tam mi píšou, kolikrát zabránili nějakým trackerům, aby prostě využívali moje data a trackovali pohyb mezi webovými stránkami a tak, což nevím k čemu je, ale je to docela zajímavý, to mi u toho minulého MacBooku neukazovalo. Je to docela fajn, je to prostě cool věcička pro nás mladí lidi. A dobře se na tom kouká na seriály, má to hezký displej, hezkou klávesnici, hezký design, takže asi všechno, co my holky chceme, od toho, aby to mělo. A dá se s tím dobře učit, takže na tuhletu dnešní digitální dobu je to fakt prima notebook. Funguje na něm všechno, prostě máte na něm různý ty programy, třeba jako iMovie a takovýhle věci. Můžete si na něj dát Word, Excel, což nabízí většina vysokých škol zdarma, takže to jako funguje krásně a je to prostě dobrý notebook, já ho skoro nikdy nevypínám. Akorát když jdu do letadla, tak ho že musím předtím vypnout, ale jinak ho mám normálně za play, jenom ho otevřu a funguje. Co jsem zatím nevykoumala je to, že to po mně vždycky chce jakoby heslo, když ho vypnu a zapnu, že jakoby tam musím zadat 4-místný heslo, což jsem u toho minulého MacBooku neměla, nějak jsem to prostě jako odstranila, což tady u toho to pořád po mně chtělo aspoň jako krátký heslo, tak to ještě musím nějak vykombit, aby to tam nebylo. Protože mi to přijde úplně na nic, když ten notebook mám teďka jenom doma, že jo, nikam s ním nechodím, protože je karanténa, takže nechodím vůbec do školy nebo tak něco. A musím říct, že teďka ten měsíc a půl té karantény nebo prostě toho učení se z domova se mnou vydržel a drží fakt dobře, nemá prostě žádný problémy, nepřehřívá se, když máme od 8 ráno do 12 jenom videokóly a funguje fakt dobře, jakože připojení a všechno. Myslím, ostatní notebooky u ostatních studentů to takhle zvládají, jako co mám tu zkušenost, tak spousta lidí to musí mít pořád na nabíječce a teda jako vůbec
šetří hodně tu energii, říká mi třeba u některých webových stránek, kde si čtu, já nevím, učebnice a takovýhle věci, že je mám třeba, já nevím, zavřít, že žerou hodně energie. Já jsem se ho koupila v této konfiguraci 512 GB paměť, což není úplně obvyklý. Je to taková konfigurace, která jsem si říkala, že bude lepší než těch 256 GB, protože 256 GB má můj mobil. Takže jsem si říkala, že notebook by měl mít trochu víc. Samozřejmě je to hloupost, protože tu paměť prostě nevyužívám, nemám na tom filmy nebo tak něco, takže... dobrý, ale třeba to ještě přijde, mám na tom nějaký videa a takhle věci, co natáčím, takže samozřejmě ta paměť se asi nějak zaplní, já mám teda ještě ten externí disk, na který všechno ukládám, takže... Ale myslím si, že takovýhle MacBook je u investice do budoucna, že ho budu mít třeba klidně ještě 10 let, protože ten MacBook Air, co jsem si koupila, jak říkám, na Gimplu, tak ten prostě drží krásně a ještě spoustu let bude. Takže si myslím, že je možná do budoucna dobrý prostě investovat do té paměti, aby tím stahováním těch různých věcí do školy a nějakých podkladů, aby se to prostě nějak zbytečně nezahltilo nebo něco takového, protože za ty roky se tam toho prostě hodně nastřádá, různý blbý appky a takovýhle věci. No, nemůžu říct, že toho nelituju, ty velký paměti, ale ani mi to nepřijde úplně hrozný. Jako taky jsem si mohla koupit 1 TB a toho bych litovala. Takže tohle je ještě v pohodě. Objednala jsem si tuto věc, stálo to pár liber. Bála jsem si, že to nebude fungovat, protože to bylo tak levný. Nicméně se to takhle jenom připojí po straně toho laptopu. A tady máte Thunderbolt 3 USB-C, takže když si to jakoby do toho připojíte a zároveň chcete ještě připojit nabíječku, tak to je v pohodě. Potom SDHC a micro SDHC, mám takový Canon, kde mám jakoby paměťovku do foťáku, takže to tam můžete krásně připojit. Tady je jakoby ta malá zdířka a ta velká, když máte jakoby ten konektor, nebo jak se to jmenuje, taková ta placatá věc, já ho tady asi nemám, do čeho vložíte tu paměťovku a potom tak by dáte do tady té velké zdířky. Jsou tady dva jakoby východy na USB normální. Když máte takovýhle externí disk s USBčkem, tak se to na to hodí, protože se to vlastně připojíte tady do tohoto USBčko a potom tohleto do MacBooku. A když jsem ještě na začátku neměla tuhletu věcičku, tak jsem si koupila přes Alzu tuhle malou věc, což je to stejný. Prostě to jenom připojíte do toho MacBooku a tady dáte to USBčko. Já jsem to měla vždycky připojený na tom externím disku, ale teďka... Už to mám jen tak, protože hlavně využívám tohleto na ty paměťové karty z foťáku a případně na ten externí disk. Na Alze jsem si koupila tohle USBčko, to jsem vám chtěla ukázat. Z jedné strany na USB-C a z druhé strany klasický USBčko. Myslela jsem si, že nefunguje, protože jsem vždycky do toho notebooku nebo do toho počítače dávala takhleto USBčko, ale musíte na to připojit to konkrétní USBčko, pak to dá do toho počítače, pak to funguje. Já v tomhle videu dělám tolik chyb, protože fakt nejsem technický typ, ale hrozně ráda užívám MacBooky, iPhone, iPad, všechny tyhle ty věci a docela mě to jakoby baví se o tom bavit a za chvíli budou Vánoce, takže jsem ráda, když vám můžu dát nějaké doporučení na to, co si koupit. Já bych si ten MacBook z roku 2019 už nikdy nekoupila, bylo to strašný, jasně, mohl to být jenom tenhle ten jeden kus, mohla to být prostě nějaká chyba, ale to, že mi ten servis člověk dvakrát vymění trackpad a stejně to nefunguje, mi fakt přišlo moc, jakože prostě proč měnil ten trackpad dvakrát a takovýhle jako věci. Rozhodně už, kdybych si teďka kupovala MacBook, tak bych se koupala prostě tady v Německu v normálním Apple Storeu a ne v tom iPhone. Sice jakoby v tom iPhone jsou strašně milí a všechno, ale prostě tenhle ten technik, nevím, nepochopila jsem. Asi prostě už bych do toho nešla, do tohle toho šíleného martýria. Nicméně doufám, že tenhle ten MacBook Pro mi vydrží trochu díl než ten původní, než ten z toho roku 2019, no ten z toho roku 2020 mám teďka, jak říkám, měsíc a půl. Zatím se neseká, což je fajn, funguje asi tak nějak tak, jak má. Až na to, že mi přijde, že jakoby ani ten z toho roku 2019, ani ten z toho roku 2020 nejsou nějak jako super rychlý nebo tak něco, což jsem si jako myslela, že bude, že jakoby když si koupím MacBook za 60 tisíc, že to bude tak jako fakt hustý, nějaký jako fakt cool MacBook. Přitom jako moc cool to není, má to prostě jako touchbar, což je jako by měla být nějaká super novinka a prostě wow.
ale je to úplně k ničemu. Vlastně jakoby ten jas a tu hlasitost si můžete zvýšit normálně klávesama, když ten touchbar nemáte, což bylo na tom mým MacBooku Air. Byl bez touchbaru klasicky, protože byl z nějakého roku 2000, já nevím, 14 nebo něco takového. Takže tam se to zvyšovalo klávesama a na tomhletom MacBooku se to prostě dělá tím, že se to posouvá na tom touchbaru, na té liště. Což jako na začátku mi přišlo fakt cool, když jsem se ho koupila, že jo, samozřejmě, tak wow, touchbar. Ale je to úplně na nic, takže jestli se rozhodujete mezi tím ušetřit pár tisíc a mít touchbar, tak rozhodně ušetřete pár tisíc, protože ten touchbar se vůbec nevyplatí. Mám spoustu kamarádů, kteří si přesně takhle na studia koupili ten klasický MacBook Pro bez touchbaru a jsou v pohodě, nebo i MacBook Air bez touchbaru, protože ten touchbar jakoby se vám dosá rychle omrzí. Jako ještě jsem nepochopila, na co by to mělo být dobrý, možná tak na stříhání, když jakoby stříhám videa, takže jakoby na tom touchbaru kliknu střih a ustříhne se mi to, to je docela fajn, ale jinak asi to nepotřebujete. Co úplně nejvíc zbožňuji na MacBooku a iPhoneu je AirDrop, takže hodně věcí si přeposílám z iPhoneu do MacBooku, aniž bych tam připojovala nějaký kabel nebo takovýhle věci, prostě si to airdropnu, je to úplně za vteřinu a je to fakt best. Takže to jsem ráda, že jakoby ještě pořád mám ten MacBook a prostě je to fajn propojení s tím iPhonem a že jo, máte tam to Find My iPhone, Find My MacBook. A to jsou prostě takové maličkosti, které máte od Apple rádi a plus že jo, skvělý design, takže jim asi tak nějak odpouštím ten notebook z toho roku 2019. Nevím, jestli máte podobné zážitky. Docela by mě zajímalo, jestli jsem to jenom já, jestli to byl jeden kus, který byl vadnej, anebo jestli prostě ta 2019 se nepovedla, nebo jestli to je ta moje konfigurace, nevím. Ale rozhodně mi to napište do komentářů, jestli máte ten MacBook Pro z toho roku 2019. Já doufám, že ten MacBook Pro z toho roku 2020 bude trošku lepší, že se třeba příští léto nerozbije a neuvidíme se zase ve frontě ve Smarty Store. A kdyby vás cokoliv k tomu MacBooku zajímalo, tak mi rozhodně pište do komentářů. Na vaše postřehy se moc těším. To je pro dnešek asi všechno. Takže se mějte krásně a ahoj!